Lidi pojďte sem! Policie páchá přečin proti ústavě této země! Ano! Policie porušuje ústavu a zákony této země! Sedněte si! Lidi, sedněte si na zem! Sedněte si na zem! Sedněte si na zem! Pojďte sem! Pojďte si sednout! Na to jsou nasazení! Na stranu. Na stranu, pane. Policie. V očích veřejnosti, co by neschopnou a rozhádanou skupinu. To se mu nepodaří. Právě podařilo tím, že ať si přiznáš odpovědnosti, kdo tomu velí? Kdo se ví? Oni se nebojte, my se budou potom se dáme na pochod ve 14 hodin na návštěvu. Jdem, hoši, hoši, pojďte, pojďte, pojďte! To je super. Koho vedou? Koho vedou? Vento! Vento! Češi! Pánové, zapněte! Kontroluj ho, ne! Tak se povědu vás! Zapněte! Nechci na jejich matrát! Nechci na jejich matrát!
protože si to nikdo dát nezaslouží. Ani vy. Vy nás máte, že nechcem násilí. My chceme, aby ty lidi už přestali krást. Nechcem nic jiného. My chceme, aby ty lidi se na stranu, jo. Stojí vám to za to. Aby už nemohli krást. Tak si myslíte, že je to dobrý tohleto, co děláte? Stojí vám to za to. Stojí vám to za ty prachy, podělat. Jo. Kdyby řekli, kdyby byli brně, tak nás podstřílej. No to nezadám asi. Mám dva těm. Yes.